libereckém OC Forum slavíme Světový den srdce. Liberecký kraj se k němu přidává po 7. Akce, kterou pořádá nadační fond Martina Chaloupky a Martina Mochagen, je to super akce, která pomáhá nám všem lidem, kteří mají méně času, kteří si nemají tolik času dojít k lékaři, ale upozorněme na to, že právě prevence je potřebná. Jedno ze stanovišť, na které lákáme, je to, kde si lidé mohou nechat zkontrolovat hodnotu cukru v krvi. Jak to s lidmi vypadá? Jaký je jejich zdravotní stav? Tak celkově ty výsledky si myslím, že jsou spíše kladné. Celkem jsme otestovali zatím 61 občanů. To jsou zajímavé výsledky a pokud ho má někdo špatný, co mu doporučíte? Určitě je to kontrolu u našeho lékaře, který potom pacienty poučí a odešle na příslušné ošetření. Na Světovém dni srdce jsou také lékaři z Libereckého kardiocentra. Pane doktore, k vám přichází pacienti, kteří jsou vyhodnoceni na nějakou konzultaci se zdravotním výsledkem. Co je vlastně od vás mohou čekat? Dobrý den. Tak vlastně většinou to funguje, že tamhle na prvním stanovišti si nechají změřit glykémii, lipidový profil a potom se dostávají k nám, kde jim měříme ještě krevní tlak a buď to jsou lidi teda dosud s něčím neléčený, zajímá jejich zdravotní stav, eventuálně už třeba jsou léčený s cukrovkou, vysokým krevním tlakem a tak dále a zajímá je třeba, jestli to mají správně nastavené nebo takhle, tak většinou s nimi projíždíme ty léky, v jakých dávkách, tu cílovou hodnotu třeba pro ten LDL cholesterol nás zajímají, jestli jsou po infarktu nebo ne a případně nám můžou samozřejmě klást doplňující otázky, ke kterým mají zájem.